Jen pár brouků? V díře v zemi? To je objev seme. V takovýmhle baráku bych asi zešílel. Proč? Trávní knéžka a každý den nuda. Z toho by mi brzo hráblo. Říká se tomu normální život. My jsme taky vedli normální život? Mezi majiteli neděláme rozdíl v náboženství či sexuální orientaci. Jsme bratři. Náš otec už je v letech a tak tu pro něj hledáme klidné bydlení. Ano, seniory také vítáme. Pojďte dál. Bez obav majitelé domů mohou mít jakýkoliv původ, náboženství, barvu pleti či sexuální orientaci. Jistě. Promluvím si s Larrym. A zlata? Paráda. Zastav to. Co tu chceš dělat? Je pozdě a nemáme kde spát. Chceš skvotovat v novém domě? Chci se osprchovat. Dělej. Pojeď!